Pohneme městem Mladá Boleslav 2024. To byla akce pro děti, která se konala ve čtvrtek 5. září na městském stadionu v Mladé Boleslavi s cílem vrátit dětem chuť a radost k pohybu. Na jednom místě se dětem představilo více jak 25 sportovních klubů a stejný počet sportů si mohli sami vyzkoušet. Připraveno bylo hned několik zajímavých soutěží a bohatý doprovodný program. My jako město podporujeme dlouhodobě sportovní oddíly. Podporovali jsme je takzvaným měsícem náborů v září, kdy jsme jim pomáhali s propagací, kde kdy jaký trénink, kde kdy si vlastně a kam mohou rodiče s dětmi si přijít vyzkoušet ty dané sporty nebo se zjistit nějaké informace, aby to dítě pak mohli na ten kroužek přihlásit. No a teď jsme se v posledních letech domluvili s panem Kopeckým a děláme tu jednodenní akci, kde se prezentují vlastně všechny sportovní oddíly a v těch dopoledních hodinách sem přijdou děti ze škol a v odpoledních hodinách sem potom můžou vzít rodiče a můžou si to ještě jednou vyzkoušet a říct si, hele, tak zkusím třeba šachy, zkusím karate nebo zkusím atletiku. Řekl bych, že Mladá Boleslav nebo město podporuje sport výrazně. Máme pravidla na podporu mládeže a já jsem rád, že třeba tady dneska při prezentaci těch sportů, tak si děti mohou vybrat ty sporty, které se jim líbí, nebo si osahat něco, co třeba ještě neznají a přivede to právě k tomu sportu. A že tady prostě skoro téměř 2500 dětí má možnost prostě vidět, jaká ta nabídka v Mladé Boleslavi je, takže to je určitě fajn. Zástupci města šli žákům základních škol příkladem. Jaké sporty si vyzkoušeli a jaké by za sebe osobně doporučili? Já bych každopádně doporučil jakýkoliv sport, aby se děti hlavně hýbali, aby nebyli doma u těch počítačů, tak aby si vyzkoušeli třeba první sport, když se nebude bavit, tak můžou za půl roku zkusit druhý sport. Já jsem si vyzkoušel loni hod oštěpem, letos jsem vrhal koulí, nabádají mě tady, abych šel a vyzkoušel si studenou vodu u otožilců. To na to dneska nemám úplně čas, tak uvidíme možná příští rok. Co musím říct, a už jsem si to jednou vyzkoušel, je šerm. A ať se to nezdá, je to ohromně fyzicky náročný sport a kdo třeba nikdy nevyzkoušel, tak doporučuji, protože je to skutečně zážitek. A pak, když se na to koukáte i při tom úspěchu na té olympiádě, co ty naši kluci měli, tak vidíte, jak je to těžké a během 10 vteřin prostě ty stehenní svaly, jako už to nedávají. Odpolední část programu byla určena pro rodiče s dětmi, tak aby i rodiče získali co nejvíce informací o nabídce sportovních aktivit pro své děti. Přestože je těžké dnešní děti ke sportu natchnout, Mladé Boleslavi se to daří. Navíc zaznamenávají zdejší sportovci mnoho úspěchů. Není to standard, aby takhle malé město mělo takhle úspěšné kolektivní sporty a samozřejmě tady máme i spoustu individuálních sportovců, kterým se daří sbírat cenné úspěchy nejenom v rámci České republiky. Kromě sportů zaujaly děti také ukázky práce policistů a hasičů. Děti si tak mohly například osobně zkusit vyproštění z havarovaného vozu. To však nestihli dokončit, protože přítomná jednotka profesionálních hasičů musela spěchat ke skutečné dopravní nehodě. Roman Dušek, 1. Boleslavská.